nhưng mà nếu mà như anh Thì không biết có phải gara của nhà mình không? gara Đấy không biết có phải không. Nhưng mà chỗ này ngon ấy. Có sẵn hàng rào rồi. Mà sân không to quá. Ngon. mà nhà này mình xây to ra được nữa mà, nhưng mà ở này thôi thì nhưng mà cho thuê thì xây to ra được. Okay. Đây nhà bọn này là nó xây to nhá. Thì phải hỏi là xử lý không. Nhưng mà cái này có phải thuộc nhà ở đây không? Cái này bên nhà. Không, sân vừa. Khóa xe đi, David en. Jo, jo, pojďte dál. Koukám, jestli to hned fotíte nebo točíte. No. Tak. Muốn tady không byl někdo bydlí. Nebydlí. Nebydlí. Já vám rozsvítím. Tak Jo, docela jako velká koupelna. To je původní, jo? Nebo po rekonstrukci? Řeknu to takhle. Je to po rekonstrukci, ale není to teď, že by se to dělalo. To je třeba tak 10-12 let zpátky. Jo. Vypadá to dobře. Jo. To nikdo nepoužívá, nebo tady je bydlení, jo? Pán to koupil před x lety a chtěl si to, začal předělávat pro sebe. No. Ale pak vlastně někoho potkal a jsou na Moravě a tam už zůstanou. Čili už to prodává se mu vůbec nebude. Ale dělal to pro sebe. Jasně. No. Đây mấy sợi có sẵn ở đây này. Pračka, sušička, to bylo tady. Pračka, sušička. Nếu mà lấy đập dọn mẹ cái này đi. Nằm. To bychom to brali, tak bychom to zbourali. No, pohodě, co je tady předělaný, je komplet topení. Je Jo, tu vidím. plynový kotel, rozvody a radiátory. To je jako hotový. Jo. Tak, tady uvidíte tyhle nedoděláky. Celý barák se podřezával. Jo. Proto to tady je. Dělalo se vlastně jako Ten ještě zavlen. folie, zateplení, co se No, týká no, vlastně no. tohohle. Proto tohle, jo, kažte. Statika je dobrá. Tak, ano. Được đấy. Có một cái cửa ra vườn. Chỗ này là đi ra đằng đây. Thế thì chỗ này nằm gara. Ui, gara là đẹp luôn. Sân không quá to, vừa đẹp. Đây cũng có một cái cửa ra vào phòng khách. Hai cửa. Pán dostal povolení, nebo se to Ne, se to musí zařídit. Ano, ale na úřadě je to vlastně jako už domluvený, že se toto tady dá udělat. Jo, čili schválený to je, ale projekt na to žádný není. Je tu maximální zastavitelnost 30%. To znamená, vychází to na podlahová plocha 190. Takže když si představíte, co tu je, tak ještě jednou tolik. No, jasně. A 4 patra. 4 patra. Takže když by to někdo, to byla myšlenka, v podstatě rozšířit to, udělat 4 patra a nabyty. No, pár. Protože tady je centrum, tady vlastně konečně někdo, kdo vlastně v tom vidí vlastně to rozdělání, protože někdo se přijde a řekne, to je malý.